Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou do 4. Pustíme se do druhého cvičení, kde společně přečteme zadání. Tak pojďte na to. Přečti a vyber. Přečteme společně první větu, ale pozor, na konci není jenom tečka, ještě je nad tím něco. Jak se tohle jmenuje? Otazník. Takže ta věta je Otázka a na otázku se odpovídá. A tady se bude na otázku odpovídat velice jednoduše. Buď to bude pravda, a vy vyberete ano, nebo to nebude pravda, a vy vyberete ne. Tak pojďme na tu první otázku. Jo, ještě jedna rada. Je to otázka, na kterou se krátce odpovídá. Takže na konci tím hlasem trošku vyjedeme nahoru. Ano. Tak pojďme číst první otázku. Všichni najednou. Máte doma liže? No a teďka vyberte. Je to pravda? Máte doma liže? Ano. Nebo nemáte doma liže? Tak vyberte podle pravdy a jdeme na druhý řádek. Ten si nejdříve přečtěte sami tu otázku, odpověste, chvíličku počkám a potom to řekneme společně. Tak a společně čteme. Nezapomeneme tady zvednout ten hlas, ano? Máte doma skateboard? A vy jste vybrali, kdo má. Udělal křížek tady, kdo nemá udělal křížek tady. Třetí řádek, zase nejdříve sami, počkám. Vyberte. Ano, a teď společně. Máte doma sáňky? A vy jste vybrali, buď ano, pokud je to pravda, ne, pokud to není pravda. No a tohle cvičení my kontrolovat nebudeme, protože to nemá žádné správné řešení. Někdo některé věci má a někdo některé věci nemá. To už tak na světě chodí.